Vítám vás u sledování zpravodajského týdeníku. Ani dnes nebude chybět porce aktuálních informací. Opět jste nám poslali několik dotazů směrovaných na starostu města. V první reportáži na vaše otázky odpoví Ladislav Honusek. Takže hezký den, pane starosto. Dobrý den. Já mám tady hned první dotaz, ten je od pana Filipa. Ptá se, proč je nová cesta za Bílovickým nástupištěm směrem k hlavní cestě tak úzká. Říká, že pokud se tam potká auto a autobus, tak se jen stěží vyhnou. Dále se ptá, jestli je pravda, že se natočně za Bílovickým nástupištěm autobusy nevytočí. Tak té první části, ta cesta byla navrhovaná takto úzká vzhledem k frekvenci, která se tam očekává, protože tam nebudou jezdit auta každou minutu. Samozřejmě jsou tam možno vybočení, to znamená, jsou tam ty ostrůvky, aby se auta mohly vyhnout. Ono to všechno souvisí vlastně s cenou. Jak teda s cenou realizační, protože pokud by ta cesta byla 6-7 metrů, samozřejmě byla by dvakrát tak drahší a od toho se pak odvíjí vlastně údržba, protože by se museli udržovat dva pruhy. Takže vzhledem k frekvenci dopravy a tady k těmhle skutečnostem se přistoupilo tady na tuto záležitost. Řešili jsme to tak i na zahumení a předpokládám, že do budoucna takhle budou řešeny i další silnice ve Studence. A ta o tom vytočení těch autobusu? Tak ta točna vzadu, která tam je, dá se říci, že je tak akorát. Dobrý řidič se tam určitě vytočí a předpokládám, že všichni řidiči městské hromadné dopravy, které u nás jezdí, jsou řidiči dobrými. Ta točna už se nedala větší udělat a to zejména k ochranným pásmům, kde vedle již vede kabeláž a všechno vlastně z ŽDC, zprávy železniční dopravní cesty, takže nemohlo dojít k většímu rozšíření, ale podle těch poloměrů, které tam jsou, by se tam autobus měl vytočit. Druhý dotaz poslal pan Petr. Chtěl bych se zeptat, jestli neplánujete vyměnit osvětlení před zámkem a přizpůsobit ho tak, aby se k zámku hodilo. A s tím souvisí i další dotaz od něj, a to je, jestli město neplánuje nějak zkrášlit zámeckou zahradu. Podle něj není až tak hezká, jak popisujete v brožurách, a teď ho cituji, vždyť tam skoro žádná není, je tam jen nějaká travnatá plocha. Tak co se týká veřejného osvětlení, které tam je, ono na ten zámek, když se podíváte celkově, tak by tam chtělo vyměnit více věcí. Není to jenom o veřejném osvětlení, které se nehodí k tomu zámku. Když se podíváte na komunikaci asfaltovou, ta určitě v té době, kdy ten zámek byl, tak tam asfalt nebyl, rovněž tak brána a strubková konstrukce. Takže těch záležitostí tam je více. My jsme přistoupili vlastně k takové postupné obměně, opravili jsme ty nevyhovující schody, které tam dlouhodobě nám vadily, vyměnili se lavičky za takové trošičku jakoby lepší, protože tam byly ty škaredé. Ano, o tom veřejném osvětlení jsme taky uvažovali, ale říkám, má to spíš souvislost s tou cestou, případně s tou bránou, tak aby se to dostalo do toho stylu poloviny 19. století, nebo kdy vlastně ten zámek byl vlastně přestavěn do toho současného stavu. Co se týká té zahrady, samozřejmě ono v těch prospektech je uváděno, že je to zahrada, zejména protože vznikla v té době, jako byla rekonstrukce toho zámku, to znamená v polovině toho 19. století a ona možná se nedá říct ani nějaká krásná, ale jedná se o to, že jsou tam vzácné cizokrajné dřeviny a tím je vlastně ten park nebo respektive ta zahrada významná. Další dotaz je také od pana Petra a ptá se, jestli by nešlo do prospektu Vagonářského muzea napsat, že se jedná pouze o modely vláčku a ne o opravdové. Píše nám, že už se několikrát setkal s tím, že děti očekávali opravdové vlaky. A tak ta otázka by spíš byla asi na toho, kdo tvořil ten reklamní materiál, ale zase pokud já vím, tak je tam uvedeno, že expozice se nachází ve třech patrech zámku a netroufám si tvrdit, že by někdo tedy uvažoval o tom, že v nějakém druhém, třetím patru se nachází opravdu skutečný model lokomotivy jedna k jedné, takže myslím si, že to vychází vlastně z toho umístění, kde ten zámek je a tak to je třeba to brát. Další otázku nám poslal pan Jan. Ten se ptá, jestli by bylo možné odstranit keře na ulici Sjednocení u odbočky k parkovišti městského úřadu. Při výjíždění na hlavní cestu přes ně není pořádně vidět a člověk musí mnohdy zajet až do cesty. O tak odstranit asi určitě půjdou, já se na to podívám, je pravdou, že když jsou vzrostlejší v průběhu léta, tak tam ten problém je, možná, že řidiči menšího vzrůstu nebo s nižšími auty to můžou takto vnímat, takže nechám to prověřit a případné úpravy uděláme. Máme tady poslední dotaz od nejmenovaného diváka a ten se ptá, jestli město nemá v plánu zlepšit stav parkoviště u střední školy.
Co se týká parkoviště u střední školy, bylo to již několikrát diskutováno, je i předběžná studie, že by se tam mohlo do budoucna rozšířit to parkování. V této chvíli to však v rozpočtu na příští rok neplánujeme a nemáme. Budou se tam muset provést nějaké organizační změny. Bohužel v době, kdy se to tam budovalo, tak žáci chodili do školy pěšky. Dneska jich mnoho z nich jezdí autama, takže může tato situace nastat. Takže víme o tom, ale v této chvíli se s tím nepočítá. Ode mě je to vše, všechny otázky jsme už vyčerpali, já vám děkuji za váš čas. Děkuji taky, nashledanou. No a vám diváci jenom připomínám, že můžete vaše dotazy posílat buď na náš Facebook, nebo na e-mail studio@televizeodra.cz. Pokud se zajímáte o historii Studénky, rozhodně si nenechte ujít výstavu starých pohlednic Vladimíra Pargáče. Navštívit ji můžete v otvírací době knihovny na sídlišti. 12. listopadu je pro vás připraven podzimní koncert Základní umělecké školy Jana Amose Komenského. Vystoupení jednotlivých žáků uvidíte od 16.30 v sále školy. O dva dny později 14. listopadu se vám na Základní škole Sjednocení předvedou v klavírním koncertu žáci muzikale. Začátek je v 17 hodin. Co nového a starého v psychologii pro nás? To je název přednášky doktorky Stanislavy Podžorné. Přednáška začíná v úterý 12. listopadu od 17 hodin v knihovně na sídlišti. A o tři dny později 15. listopadu proběhne na bowlingu další diskotéka na zimáku s DJem Paulem Daktrem. Začátek je ve 20 hodin. 22. listopadu proběhne v Dělnickém domě první benefiční country bál. Nebudou chybět ukázky country tanců, diváci uvidí westernovou show nebo flamenko. K tanci i k poslechu zahraje skupina OK Country. Výtěžek z akce bude věnován na rozvoj aktivit pro zdravé i handicapované děti na Jarošově statku. Vstupenky je možné koupit v předprodeji na statku. Více informací najdete na webových stránkách. Už teď si můžete zakoupit vstupenky na Ženy v akci a neb večer plný nejen módy. Inspirativní večer nejen pro ženy zpestří polská návrhářka Svitlana Krachilo, kouzelník Vespe nebo šansony Hany Hegerové. A nebudou chybět ani další překvapení. Začínáme v pátek 29. listopadu od 19 hodin. Spíše hraju online hry. A jak často, jak dlouho strávíš u toho internetu? Tak hodinu asi. Nevím, jedině když jsem u tačky, tak chvilku, maximálně tak 6 hodin. Tak asi 4 hodiny denně na počítači. A co tam děláš? Hraju hry. A ty? Taky 3 hodiny asi. A co tam děláš? No, jsem na Facebooku nebo hraju hry. Hodinu a jsem hraju hry. Hodinu jsem na Facebooku. Asi tak 5 hodin a vlastně poslouchám třeba písničky, hraju hry různé. A vlastně někdy třeba i do školy tam pracuju na tom. Ale jakože na takových těch sociálních stránkách jako moc času teda netrávím. Spíš prostě hraju a surfuju a takové ty normální věci. Já jsem tam vlastně aspoň ty 3 hodiny a nejčastěji chodím asi na Facebook a na nějaké hry. V klubu Peklo proběhla v sobotu 2. listopadu další rocková show. O zábavu se od 8:30 postarali hned 3 kapely. My Ten Planets, Criminal Collection a Only for Life. Původně měla do Studénky dorazit italská rocková kapela Dance No Thanks. Jejich turné ale předčasně skončilo ve Vídni a tak je ve Studénce vystřídala 5členná parta z českého Těšína Only for Life. Jako první se ale návštěvníkům představili My Ten Planets z Ostravy. Ti na hudební undergroundové scéně působí asi 2 roky a za tu dobu už stihli vystřídat 2 bubeníky. Teďka chystáme v podstatě CDčko celý, máme za sebou 2 klipy, ještě s bývalými bubeníky. Po každé ještě s jiným, ale teďka co máme Vojtu, tak jsme se rozhodli tu hudbu dělat ještě trošku jinak, takže teď jsme ve studiu zalezli, občas stihneme nějaký koncertík a doufám, že z toho vyleze dobrá deska teda. Jejich rocková hudba kombinovaná s elektronikou rozehřála všechny příchozí a připravila na druhou kapelu, kterou byli punkrockový Criminal Collection. Ti na hudební scéně nejsou žádnými nováčky, příští rok oslaví 10 let svého působení. Pojedeme k tomu turné nějaké, asi nějaké koncerty poblíž našeho rodného města, takže Vsetín, Valmes, Ostrava asi. A Praha, Liberec, uvidíme ještě, co se naskytne.
Kapela Criminal Collection hraje od začátku ve stejném složení, ale jejich tvorba prošla několika změnami. Z českých textů přešli na anglické a stylem hudby trochu přitvrdili. Pořád ale patří na špici české punkrockové scény. Za sebou mají nespočet nahrávek a několik koncertů v zahraničí, například v Kanadě a Izraeli. Teďka jsme vydali nový single a chtěli bychom zase dělat další věci, ale už to nechceme vydávat, jakoby vypouštět mezi lidi postupně, ale chceme teďka první single a pak další věci už vydat jakoby jednotně s deskou, takže určitě něco bude, ale nevím kdy. Na další akci v pekle se můžete těšit 23. listopadu. Večer s názvem Through the Beats se ponese v duchu elektroniky. Sport a kultura Studénka spoluorganizoval jednodenní soustředění brankářů nejmladších kategorií. Více než 40 dětí z Moravskoslezského, Zlínského a Olomouckého kraje se pod vedením profesionálních trenérů učilo několika brankářským dovednostem. Český svaz ledního hokeje podobné kempy napříč republikou pořádá už čtvrtou sezónu a jsou pro brankáře od 3. do 8. tříd základních škol. Ve Studénce proběhl tento kemp poprvé a účelem bylo mladé brankáře přiblížit světovému trendu. V tomhle regionu o ty kempy suverénně největší zájem. To znamená, během týdne máme omezenou kapacitu 36 dětí, ale během jednoho týdne máte tady hodně klubů, velký zájem, tak se ho naplní, takže se to musíme většinou rozšiřovat. Samozřejmě musíme dodržovat pravidla, které jsme si dali, že budou maximálně 3 trenéři, 3 brankáři na 1 trenéra, takže vždycky se musíme přijet do vašeho kraje s velkým počtem trenérů, aby jsme tady tu zásu naši dodrželi. Celý kemp byl rozdělen na několik částí. Brankáři trénovali na ledě, v tělocvičně a poté s trenéry rozebrali několik hokejových videí. Základem všeho je nastavit správný základní postoj, protože tam, když máme špatně nastavený základní postoj, tak se nám trošku mění těžiště a ty další přesuny, ta další práce brankáře je daleko těžší. Takže my se snažíme upravit základní postoj, aby bylo správně nastavené těžiště a naučit základní brankářské dovednosti. To znamená nejjednodušší přesuny, nejjednodušší zákroky a vstávání správnou nohou. Učím se věci nové, chytám chvilku a je to dobré, baví mě to. Ruky na slidy, jakože, že se nemám točit hodně rukama, abych pak nedostal góly. Dobrý to bylo, takže jsem se hodně naučil a ještě trošku slidy jsem doladil. Jak se dívat na puk, co dělat a takové další věci. Podle slov šéftrenéra je těžké za jeden kemp naučit brankáře všechny nejdůležitější návyky a dovednosti. Proto podobných soustředění probíhá v každém kraji několik. A dá se předpokládat, že ve Studénce kemp nebyl naposledy. Jedna výhra, 2 porážky a celkové první místo na turnaji. Tak vypadal uplynulý týden pro studénecká fotbalová mužstva. Své zápasy odehrály doma postupně dorost, ženy i muži. Starší přípravka pak vyrazila na zmiňovaný turnaj do Bartošovic. Muži v sobotu přivítali v derby Fulnek a po těsném vítězství 1-0 si připsali 3. výhru v řadě. O jediný gól zápasu se tentokrát postaral Cenkner. Hráči tak plní svůj cíl a i přes nepřesvědčivý začátek sezóny si stále drží 4. místo v tabulce. Začátek nám trošičku nevyšel, ale pak jsme kádr stabilizovali a myslím si, že chtěli jsme se umístit v té první polovině, ale já si myslím, že se udržíme a budeme chtít bojovat do čelní příčky. Týmy Dorostu ani žen bohužel své kolegy napodobit nedokázali. Dorost prohrál po tuhém boji 0-1 s Rýmařovem a připsal si 2. porážku za sebou. Skórovat nedokázali ani ženy, které si odnesly další vysokou prohru. Tentokrát 0-7, když byl nad jejich síly tým z Pržna. Ženy jsou tak jedno kolo před koncem podzimní části stále na posledním místě. Holky se snaží bojovat, nicméně bojují sami se sebou, co se týče morálky a té jejich chuti hrát, takže je to tam trošku s nima složitější. Vyměnili jsme trenéra. Fotbalově ty náznaky tam jsou občas, neříkám, že prostě hrají pořád dobře, ale občas mají dobré náznaky, nicméně nedotahují šance do konce, když už si je vytvoří a to pak sráží ty jejich výsledky. Starší přípravka zakončila podzimní část sezóny už dříve. Na konci října se však ještě zúčastnila malého turnaje v Bartošovicích. Tam změřila síly s týmy z Kunína, Fulneku, Bartošovic a Sedlnice. Po dobrých výkonech celkovému skóre 11-1 a zisku 10 bodů turnaj ovládla a odvezla si první místo.
Ze zpravodajského týdeníku je to vše. Teď se podívejte na hosta ve studiu, kterým je doktor Pavel Tománek. Cukrárna Loď na Pánské ulici vám nabízí příjemné posezení pro 20 osob v nekuřáckých prostorech, ideální pro firemní večírky nebo oslavy. Nabízíme alkoholické i nealkoholické nápoje a velkou škálu občerstvení. Mlsné jazyčky určitě ocení čerstvé zákusky a sladkosti. Cukrárna Loď je pro vás otevřena každý den. Udělejte radost sobě a svým dětem a přijďte si k nám zamlsat. Dnes u nás ve studiu vítám doktora Pavla Tománka a budeme se spolu povídat o cukrovce. Dobrý den. Dobrý den, přeju. Nejprve se ale podíváme na krátký příspěvek. Diabetes mellitus neboli úplavice cukrová je skupina chronických onemocnění, která se projevuje poruchou metabolismu sacharidů. V České republice touto nemocí může trpět přes 1 000 000 lidí a další přibývají. Cukrovka je v této době jedním z nejvážnějších chronických onemocnění Evropy. Jaké jsou vlastně typy cukrovky? Cukrovky neboli diabetu mellitu latinsky v zásadě rozlišujeme 4 typy. První typ, ten postihuje zejména děti a mladistvé. Druhý typ, ten většinou pacienty středního věku. Dříve byl nazýván stařickou cukrovkou. A pak existuje velká skupina onemocnění, které zařadíme mezi tzv. Specifické typy diabetu. To je cukrovka vznikla při jiných onemocněních, například onemocnění štítné žlázy nebo při užívání konkrétních léků. A poslední skupina momentálně, čím dál více častější, je tzv. Těhotenská cukrovka, gestační diabetes mellitus. Jak vlastně tato nemoc vznikne a jaké jsou její příznaky? Vznik nemoci můžeme rozlišit podle typu cukrovky. U diabetu prvního typu se většinou jedná o tzv. Autoimunitní postižení slinivky břišní. To znamená, že dochází k zánětu, který rozrušuje tkáň slinivky břišní, která postupně přestává vyrábět inzulin a tento v těle naprosto chybí, takže musí být dodáván. U cukrovky druhého typu jsou příčiny v zásadě dvě. Jednak schopnost cukrovky vyrábět inzulin pomalu, ale jistě klesá, ale velmi pomalu, můžou to být léta, mohou to být dokonce desetiletí. A za druhé, slinivka břišní při výrobě inzulinu a jeho produkci do krve, posunování do krve, tak organismus pozvolna během těch let přestává reagovat na svůj vlastní inzulin a tomu se říká inzulinorezistence, jako kdyby odpor organismu proti vlastnímu inzulinu. U těhotenské cukrovky to je naprosto specifický typ, kdy dochází k tomu, že hormonální vlivy u těhotné ženy způsobí, že se zvýší hladina cukru, která je nežádoucí. A poslední obrovská skupina, takzvaný sekundární diabetes, tak zde vždycky záleží na té primární příčině, na postižení toho primárního orgánu nebo na užívání konkrétního léku, popřípadě na nějaké genetické malformaci, genetické indispozici. A to je ta příčina, od které se odvíjí právě vznik té sekundární cukrovky. A ty příznaky se opět liší druh od druhu, nebo jsou u všech stejné? Příznaky je možné generalizovat, to znamená zhrnout do všech typů, snad s výjimkou cukrovky gestační, protože těhotné ženy o tom, že mají cukrovku, nemusí vědět. A ty ostatní typy cukrovky, když dojde k výraznému zvýšení hladiny cukru, tak pacienti většinou pociťují výraznou žízeň, suchost v ústech, chodí častěji močit, většinou i v noci, několikrát jsou probuzeni nutkáním jít močit, hubnou, i když jí naprosto stejně jako dříve, a často mají i svědění a problémy s viděním. Jaká je prevence cukrovky? Prevencí cukrovky je zdravý životní styl. Jednoduše se to řekne, ale hůře provádí. To znamená snažit se udržet si přiměřenou váhu, být fyzicky aktivní a stravovat se tak, jak bychom všichni měli, ale neděláme to. To znamená jíst pravidelně, nepřejídat se, snažit se omezit tuky, jednoduché cukry, konzumovat minimálně a pokud možno, tak jíst takzvané složené sacharidy, to znamená v pečivu, abychom měli přítomnou vlákninu.
dá se říct, že bychom měli více konzumovat celozrnné pečivo a tím zabraňovat výraznému navyšování hladiny cukru, které potom v tom kontextu může vést ke vzniku cukrovky. Jestliže je diabetes v rodině, jaká je pravděpodobnost u potomků? Pokud mají rodiče diabetes druhého typu, ten stařecký, tak je na 50% jisté, že se ho dožije i potomek. Ale u diabetu prvního typu, u toho autoimunitního geneticky podmíněného, tam ta genetická souvislost je o něco méně výrazná. Mluví se o 5-7%. Takže není to tak, že diabetik prvního typu, pokud má děti, tak nezbytně i právě jeho potomci cukrovku mají. Je to spíše méně častý případ. Cukrovka sebou může nést i různá onemocnění. Jaká to například jsou? Existují takzvané typické komplikace, specifické komplikace pro cukrovku, a to jsou komplikace ve smyslu postižení malých tepének, a to v oblasti očí, konkrétně v oblasti sítnice, dále v oblasti ledvin, takzvaných glomerulů neboli klubíček ledvinových, a třetí oblast postižení nervů. Jedná se o hlavně nervy v dolních končetinách, a to v okrajových části dolních končetin, které potom mohou způsobit, že pacienti hůře vnímají tlak, hůře vnímají bolest, změny teploty a mohou si poškodit kůži na dolních končetinách, a tyto takzvané defekty mohou vést dokonce k tomu, že postupně se zhoršují a jdou do hloubky, nejenom do podkoží, ale i do svalstva, do kostí, což vede takzvanému syndromu diabetické nohy. Toto jsou komplikace specifické. Obrovskou skupinou komplikací, tzv. Nespecifických, je to, že cukrovka urychluje aterosklerózu, to znamená kornatění tepen. Tím pádem jsou hůře prokrveny všechny orgány, a to hlavně pro nás zajímají, pro medicínu jsou důležité orgány, životně důležité, to znamená mozek a srdce. Takže pacienti s cukrovkou jsou 2-3x častěji trpí na onemocnění ve smyslu cévní mozkových příhod, selhání srdce, infarktů srdečních. Popřípadě, pokud mají infarkt, bohužel mají dvojnásobně menší pravděpodobnost, že tento infarkt přežijí. Takže to jsou právě ty závažné důsledky cukrovky, které se mohou projevit až po několika letech, až desetiletích. Co cukrovka a těhotenství, řízení automobilu, jsou tam nějaká omezení? Co se týče těhotenství, měly by být všechny diabetičky sledovány v poradnách, tzv. Diabetických, a to proto, že zvýšená hladina cukru v krvi u budoucích maminek vede k poškození plodu. To znamená, že u miminek může dojít tzv. Fetopatii, což je postižení plodu, a k tzv. Makrosmy, to znamená zvýšení objemu orgánů, které po porodu mohou hůře fungovat. Proto má smysl i u těhotných žen velmi přísně dodržovat adekvátní hladinu cukru. A řízení vozidel motorových je zvláště problematické u pacientů, kteří užívají léky, které snižují hladinu cukru velmi výrazně. Jsou to specifické léky, kterým se říká deriváty sulfonylmočoviny močoviny. A samozřejmě zde patří i nemalé procento diabetiků, kteří si musí píchat inzulin, a platí pravidlo, než vyjedou na cestu, měli by si změřit hladinu cukru a podle své hladiny cukru určit, jestli je to bezpečné, aby řídili, anebo to bezpečné není. Jak postupovat při hypoglykemii nebo hyperglykemii? Jak ji poznám, co dělat, když se s tím setkám? Ano. Hypoglykemie je stav nízké hladiny cukru pod 3,3 mmol na litr a objevuje se u pacientů jak na lécích, tak více častěji na inzulinu. Projevuje se tak, že pacienti mívají pocit slabosti, spotí se, buší jim srdce a mají třes svalstva, který se projeví na končetinách, většinou horních, ale i dolních, takový pocit nejistých nohou. Mnozí z nich také vnímají zhoršení vidění a současně zhoršení tzv. Kognitivních funkcí, jako kdyby mozek jim nepracuje na 100%. A v tu chvíli je naprosto nutné, aby požili rychle působící cukry, které by tito diabetici měli u sebe mít, měli by je pravidelně u sebe nosit. A to znamená dát si například tyčinku sladkou, nebo vypít slazený nápoj, ať je to kola nebo džus, mohou si zakousnout jablko, popřípadě si dát čokoládu, i když tato se bere spíše jako
ta na posledním místě, protože po ní se cukr zvyšuje přece jenom pomalej než po těch ostatních potravinách a tekutinách, které jsem zmínil. A ta hyperglykémie? Hyperglykémie se podobá stavu, kdy pacient má poprvé zjištěnou cukrovku, která většinou se projevuje hodnotami dvoucifernými, znamená na 10. Pacienti bývají zase zesláblí a mají pocit, že žízně mohou být nuceni chodit častěji na záchod a jednoznačně necítí se ve své kůži. A tito pacienti mají taky většinou u sebe glukometr, kterým si ověří, že jejich hodnota cukru je extrémně vysoká a teď záleží na tom, co mohou dělat. Většinou jim radím, aby začali hojně pít a tím pádem rozředili ten zvýšený cukr v krvi a pak jsou pacienti, kteří umí zareagovat tak, že si připíchnou adekvátní dávku inzulinu, samozřejmě ne přemrštěnou, aby nedošlo k druhému extrému, to znamená k posunu do hypoglykémie a vždycky je nutné, aby si hodnotu cukru potom kontrolovali, dejme tomu co hodinu do doby, než se stav cukru v krvi stabilizuje. Kam mám zajít, pokud mám podezření na cukrovku a jak probíhá vyšetření? Stačí zajít za obvodním lékařem, protože nyní se cukrovka diagnostikuje velmi jednoduše odběrem krve ze žíly na lačno. Tato hodnota u zdravého člověka by měla být pod 5,6 mmol. Pokud má pacient nad 7, už se bere jako diabetik. Tyto normy se zpřísnily, to znamená hodnota cukru dříve nad 7 byla brána jako lehce zvýšená, nyní už je charakterizována jako diabetes mellitus, znamená cukrovka. Pokud se ten krevní cukr pohybuje v šedé zóně mezi 5,7 a 6,9, tak většinou pacienti podstupují tzv. Orální glukózový toleranční test. To znamená, jdou do laboratoře, kde je jim odebrána krev na lačno, opět ze žíly, poté vypijí slazenou vodu, konkrétně 300 ml vody, která je oslazená 75 g glukózy a za hodinu a za dvě se znovu odebírá krev ze žíly a zjišťují se hodnoty právě těchto glykémií a podle toho, jaká je hodnota cukru ve druhé hodině tohoto testu, se určí, jestli pacient je diabetik, to znamená má cukrovku, nebo není diabetik. Pokud už diabetik jsem, jak nákladná je léčba a jak bude vypadat můj denní režim? Ta léčba, co se týče náklonnosti, se velmi liší podle toho, jak je těžká cukrovka. To znamená, pokud byste byla pouze na dietě, tak ta léčba je prakticky zadarmo. Jenom byste měla změnit svůj životní styl, to, k čemu se určitě dostaneme, jak konkrétně. Něco jiného je, pokud pacienti musí užívat tablety. Většinou neužívají jenom jedny tablety, ale kombinace tablet, tzv. Perorálních antidiabetik, to znamená léku proti cukrovce. A ještě nákladnější bývá, když pacienti mají inzulinoterapii, to znamená aplikují inzulin někteří jednou, někteří čtyřikrát nebo pětkrát za den. To záleží vždycky na individualitě pacienta a tam už léčba v jednom měsíci může se blížit dokonce i několika tisícům korun. Samozřejmě ty perorální antidiabetika nebývají tak drahá, i když ty nejmodernější preparáty se svojí cenou už inzulinu přibližují. A proplácí to pojišťovna, anebo si člověk musí na to našetřit? Většinou inzulin bývá bezdoplatkový, neříkáme, že vždy a všude, ale bývá. A co se týče tabletové léčby, tak drobné doplatky na většinou ty moderní preparáty bývají. Některé starší, už zavedené, jsou naprosto bezdoplatkové. Kolik je nemocných cukrovkou prvního nebo druhého typu? Dá se to nějak říct? Procentuálně převažuje drtivě diabetes druhého typu. Jedná se o 90% pacientů. Asi 7 až 8% pacientů má diabetes prvního typu. 1% je řazeno mezi gestační diabetičky, znamená těhotné. A 1 až 2% pacientů má ten specifický sekundární typ diabetu, to znamená i to podle toho, kolik se zrovna vyskytne pacientů s konkrétní chorobou nebo s nutností užívání určitého léku, který zvyšuje cukr. Proto je tam určitá mez kolísání. Hmm. Jsou nějaké novinky v léčbě cukrovky? Co se týče novinek, tak pořád se vymýšlí preparáty, které zajišťují fungování našeho těla, takzvané fyziologické. To znamená, snaží se doplnit
našemu tělu to, co chybí. Konkrétně teď se jedná o takzvané gastrointestinální hormony, které mají tu šanci, tu možnost ovlivnit fungování střeva a fungování žláz vnitřní sekrecí, nejvíce tedy slinivky, a navodit stav, který se blíží stavu zdravého člověka. A tyto preparáty už se v určité míře dokonce používají, ale teď je snaha dvě skupiny preparátů spojit do jednoho a tím pádem zajistit, aby zrovna ty vhodné účinky těchto dvou preparátů se sečetly a zajistily při užívání jednoho léku, aby pacienti měli vyrovnané hladiny cukru. To je jedna cesta. A u diabetiků prvního typu tam se dlouhodobě uvažuje o využití tzv. Kmenových buněk, které by se podávaly pacientům do žilního systému a ty by se potom umístily, sami by se dostali do té slinivky břišní, kde by se přetvořili na buňky, které by vyráběly inzulin. To by byla naprosto optimální varianta, protože tito pacienti by poté inzulin nepotřebovali. Jestli je to otázka 5 nebo 15 let, těžko říct, pokusy stále probíhají a u diabetiku prvního typu ještě je možné jim nabídnout léčbu inzulinovou pumpou, která se může spojit se systémem, který sám měří hladiny cukru v krvi, a podle toho pak dává díky těmto informacím, jaké jsou hladiny cukru v krvi, tak dává pokyny té inzulinové pumpě, která sama potom pouští do organismu tolik inzulinu, kolik je zapotřebí. Je to takzvaný uzavřený systém. A to má člověk nějak... To má na sobě jako kdyby nejdříve senzor, který vnímá tu hladinu cukru, který měří, a ten senzor vysílá informace do pumpy, což je taky přístroj velikosti asi mobilního telefonu, a pak z té inzulinové pumpy je do podkoží zavedený katéter, taková hadička, která tam pouští potřebné množství inzulinu. Ale 24 hodin denně to má neustále, prostě zavedené. Neustále. Je potřeba to mít výjimečně na hodinu a půl odpojit, ale to jsou spíše opravdu výjimečné situace. Bohužel, ale úplně se cukrovka vylečit nedá. Nelze. Jsou nějaká úmrtí konkrétně na cukrovku? Dá se to takhle říct? Jak vážný vlastně je to problém? Nynějším obrovským tématem v diabetologii je riziko těžké nepoznané hypoglykémie, protože hypoglykémie je stav, kdy dochází k poruše fungování mozku, ale také k poruše fungování srdce, které může trpět nedostatkem energie a poté může dojít takzvaným arytmím, to znamená nepravidelnostem srdečním, a tyto nepravidelnosti srdeční dokonce mohou vést náhlým úmrtím. Hypoglykémie, které poškozují mozek opakovaně, tak zase mohou potom v budoucnu vést k tomu, že pacienti mají horší kognitivní funkce, snižuje se jejich intelekt a celkově spolupráce s nima se mění samozřejmě k horšímu. A co se týká vlivu na další orgánové struktury, tak tady se jedná o zásadní postižení takzvaných srdečních koronárních tepen a mozkových tepen, které v konečném důsledku vedou ke vzniku mozkových příhod a srdečních příhod, a naprostá většina diabetiků, konkrétně 80% diabetiků, zmírá právě na tyto komplikace ve smyslu postižení srdečních a mozkových tepen. Samotné úmrtí na cukrovku těžko lze vyčíslit procentuálně, ale bohužel i pacienti zmírají právě na nepoznané hypoglykémie, kdy v tu chvíli si nejsou schopni pomoct sami, anebo chybí okolí, které by mohlo adekvátně zareagovat, jsou třeba sami a opravdu není nikdo, kdo by mohl v tu chvíli zasáhnout. A co se týká množství diabetiků, asi jsem to nezmínil, jedná se o 8% populace, které se léčí na cukrovku, to znamená v naší republice je diagnostikováno 800 tisíc diabetiků a mluví se o asi 4%, kteří o své nemoci neví. To znamená, mají cukrovku, ale doposud neléčenou a nediagnostikovanou, protože nemají žádné větší příznaky a neměli důvod navštívit lékaře, který by zjistil právě z krve zvýšenou hladinu cukru. Takže v konečném součtu naší republice může být až 1 200 000 diabetiků. A jak myslíte, že to bude do budoucna? Budou se tato čísla zvyšovat nebo naopak snižovat? Bohužel v tomto jsem spíše pesimistou, protože náš životní styl vede k tomu, že se méně hýbeme,
více konzumujeme a žijeme ve větším stresu než naši předci, tudíž máme dispozice k tomu, aby diabetes vznikal stále u většího počtu lidí a také bohužel u mladších lidí než dříve. A navíc naše populace stárne a pacienti se svého diabetu někdy dožijí, tak jako dříve se neměli šanci ho dožít, tak díky zvýšenému průměrnému věku dožití diabetes vzniká i proto, že přirozeně postupem let, jak stárneme, se naše hodnota cukru neustále pomalu, ale jistě zvyšuje. Dobře, já myslím, že to bylo rozsáhlé. My vám moc děkujeme za návštěvu a za všechny cenné informace, které jste nám poskytl. Za málo. Rádo se stalo. Naschledanou. A s vámi diváci, na viděnou zase příště.